Čau. Lidi si obvykle myslí, že nám jde především o to, změnit vám postavu k lepšímu a výsledný videomateriál pak vypustit do světa. A mají pravdu. Mnohem víc nám dále o to, ukázat pravou tvář dnešní fitness scény. Ukázat realitu. Po posledním video výprasku mnozí z vás pochopili, že nám opravdu nejde o to se na sebe pouze ve videích hezky usmívat, ale že pokud stojí výsledek spolupráce s naším uchazečem za vyliškotel, i tak to zkrátka veřejnosti ukážeme. Abychom zájemce do dalších videí více motivovali, bude nám tentokrát po celou dobu 12-týdenního programu zajišťovat kvalitní suplementaci firma ExtraFit. No a aby to bylo úplně bez keců, tak nám s vařením jídel občas vypomůže taky partner Fitness Food Menu. A jelikož se tím pádem hodnota našeho programu vyšplhala o něco více než posledně, do užšího výběru jsme si tentokrát pozvali jenom pár z vás. Pro úvod jsme měli konkrétní představu, po jakém zájemci sáhneme. Co to znamená? No, že zkrátka po našem posledním díle bychom konečně rádi demonstrovali, že u klasicky tělnatějšího jedince jsou výsledky raketově znát, teda pokud to myslí opravdu vážně. Ahoj kluci, dovolte, abych se představila a vlastně i přihlásila do vašeho programu. Jsem Markéta, je mi 37, 85 kg, 164 cm. Slušně, je? To má váhu větší než já, akorát je trošku menší. To moc lidí není. Jste stejný, ne? Cítím se unavená a tlustá. Ráda bych, kdybyste mi pomohli, protože potřebuji v životě toho ještě hodně stihnout a hlavně moje děti potřebují zdravou mámu. Kolik má dětí tam nepíše? Ne. Máma od dvou a více dětí s nadváhou je kráva. Dvou a více. Moje děti, tak to. Tři děti, čtyři děti. A tak naše matka dvou a více dětí vypadá jako ideální start pro náš rozjezd. Markéta se nám ve svých 37 letech zdála, že by mohla mít dostatečně silný důvod k tomu ořezat ze sebe pár kil a hejbnout zadkem taky tak trochu jinak, než jenom postáváním doma u plotny s gulášem. A tím vlastně taky zavřeme pusu všem pupíkům, kteří nás sledují a vymlouvají se na nedostatek motivace, špatný genetický dispozice a podobný žvásty. Důvod, proč jsem se do proměny přihlásila, byl zdravotní, na doporučení lékařky, a druhý mám ráda výzvy a tohle je mega výzva, tak proč ne? Čísla nikdy nelžou, takže se těším vlastně na to měření a že tam bude vidět opravdu ten progres, že tam budou vidět ty výsledky. No, to, že čísla nikdy nelžou, je sice pravda, nás ale mnohem více zajímá, jestli má Markéta na to svoje čísla po 12 týdnech taky trochu změnit. Tak, díváme se na Markétu. Vždycky, když se dívám na statistiky prvních měření, tak první, na co koukám, je určitě a hmotnost, a potom hmotnost kosterních svalů a samozřejmě množství tělesného tuku. Tady je výrazný nepoměr právě těch kosterních svalů a tělesného tuku. Ten tělesný tuk je výrazně nad doporučovanou měrou. A co mě i dále zaráží, je úroveň utrubního tuku, která je zde na 17. A už jsem zmiňoval u několika videí, že úroveň 10 je taková ta hraniční horní hodnota toho utrubního tuku. To znamená, že tady bych doporučil opět upravit ten jídelníček a zapojit kardio i silový trénink a samozřejmě vytrvat. Ze všech možných různých důvodů ke změně zmiňovala Markéta svoji rodinu jako hlavní hnací motor, proč se do spolupráce s námi vlastně pustila. Brzo uvidíme, jak si ale její sebedojemnější slova obstojí při samotné akci. Bude něco. V jedné výšce, od středu, jsou stejně vzdálený, tam kam jdou špičky, tam budou kolena. Ten princip cvičení je odtlačovat desku od sebe. Plynu, na nic nechvát. A strám, že to na mě spadne teda. To může spadnout. To si děláš srandu, ne? Jak to může spadnout? Tady byla jedna paní, tuto zavalila, že tady měla 100 kilo. Ne, kecáš. Ne, tohle mi neříkej, prosím. Ne, tohle mi vůbec neříkej, tohle není vůbec prdel, jako. Jo. Jau. Ještě jdeme. Jedna na každou. Pravá, levá dozadu. Rovná záda, rovná hlava. Au. Bála jsem se toho, že tam budu trošku za exota. Nicméně tam prostě ve fitku je taková super nálada, super
super atmosféra, takže ve finále já jsem z toho měla dobrý pocit, že dělám něco pro sebe a fakt super pocit prostě. Nic. Ne. No hej. Ty vole, taková změna. Ne, že by tohle bude jediná proměna, co budeš mít. Ne, už teď pracuji na tom, aby... Aby schovaný kov v nose nebylo to jediný, co po třech měsících u Markéty uvidíme. Ale Marké strašně moc chce. Strašně moc chce, hodně dře, myslím si, že tomu dává fakt všechno, skoro bych řekl. Výsledky docela dobrý, něco má dole. Stravu si myslím, že drží. Občas se mě ptala, jestli je dobrá nějaká varianta, co si sama vymyslela, tak to jsme museli upravit, že ne úplně. Nějaký stripsy z KFCčka. Jo. Pokud si teď říkáte, že jde všechno až moc snadno, vězte, že jsme se na začátku rozhodovali na základě toho, že by to měla být výzva i tak trochu pro nás. Asi jste si všimli, že jsme doteď nezmínili, čím se Market vlastně živí, a jen těžko byste asi hádali. Manažerku v KFCčku. Ne. Tak tu bereme stopro. Tyma, to bychom ale mohli, ale opravdu, ale. A tak nám to nedalo a... No teď už víte, jak to asi při rozhodování zda Markétu vzít nebo ne, ve výsledku dopadlo. A i když nám Markét od začátku tvrdí, že fast foody nejsou tak úplně její denní chleba, jsou to pořád pro nás jenom prázdný řeči. No, a že mnohem radši ukazujeme skutečnost, jaká doopravdy je. To tam použil. O celý! No ono vylej celý, ty vole. Možná právě proto jsme usoudili, že je ten pravej čas zaklepat naší manažerce u jejího prahu a zkontrolovat, zda jde všechno podle plánu. Dobrý. Asi se to užívá. Užívá se to. To bohužel není pro mě. To není pro mě. Vyratí. Já mám svoji poličku tady. I odvážených 140 gramů. Jo? Z 200. Tady mám svůj. Tohle je zbytku rodi. Kofola? No, ta už je tu knedlíky. Asi týden. Hlavně ty knedlíky, vidíš? I když jsme byli teprve v půlce programu, museli jsme uznat, že nás Markéta začíná tak trochu štvát. Ono to totiž zatím vypadá, že ji na něčem asi fakt nenachytáme. A podle průběžných výsledků vše nasvědčuje tomu, že to Markét myslí opravdu vážně. Představujeme vám Markétu. To jsem já. Prosím. Máme za sebou prvních 6 týdnů, jak bys se zatím zhodnotila? Je to super, hrozně mě to nadchlo, baví mě to. Dalo by se říct, že je to takový jako můj nový koníček a můj nový náboj do dalšího, ne dalšího života, ale do mýho života. Aha. A ty jsi předtím nikdy necvičila, jak ti to vlastně zatím sedí, ten styl trénování nebo vůbec to silové cvičení? Je to pro mě náročný právě, protože jsem nikdy necvičila, tak mě bolí po každém tréninku každý můj sval v mém těle. Takže je to pro mě náročnější, ale jinak si jako nemůžu si stěžovat. Je to dobrý. Aha. Samozřejmě není mi oblečení to, co už jsem nemohla dopnout, tak už mi krásně vlaje, což je super. I na tom běhu třeba to poznám, že tam vevnitř je něco lepšího. Mm-hmm. Tak nový oblečení si ještě nekupuji, ještě nás čeká půlka, ještě tak ne. Ještě nemůžu něco. Když srovnáš jídlo, jak jsi se stravovala dřív a jak se stravuješ teď, tak... No, tak to je hodně velká změna. Hodně velká. Cítím se teda líp, jo, že necítím se unavená nebo přejedená. Ale je to pro mě změna. Něco jsem musela vyškrtnout úplně ze svého jídelníčku, na co jsem byla zvyklá. Něco, co by se do té druhé půlky měnila? Jasně, mi chybí těstoviny. Hrozně moc. Co se týče jídelníčku. Jo, ok, ty tam můžem dodat, to není super, problém. Super. A když vám řekneme, že problém s těstovinama byl z Markéty strany ten jediný problém po celou dobu programu vůbec, není to očividně přehnaná chvála. Tak pojďme se podívat na výsledky Markéty po 8 týdnech. Tak, hmotnost byla původně na necelých 82 kilech a nyní jsme na 75,3 kilech, takže ten úbytek na váze se musel projevit určitě na procentu tělesného tuku, což ukazují i čísla. To procento tělesného tuku šlo dolů zhruba o 6%, což hodnotím jako velmi dobrý výsledek. Od začátku bylo Markét jasný, že se svůj příběh vytváří čistě sama. A i když se občas potýkala se zdravotními problémy, a byla to taky tak trochu huba ukecená, jedno se jí musí nechat. Markéta byla zkrátka odhodlaná
ze svojí formy vymáčknout maximum. Navzdory tomu, že je matkou po dvou dětech, navzdory svým zdravotním komplikacím, navzdory tomu, že to bude někdy bolet, navzdory tomu, že pracuje ve fast foodu. Co mi tenhle program dal? Dal mi pohyb, že mi to přineslo něco jako novýho. Já jsem nebyla vůbec zvyklá se hýbat. Nejvíce mi na programu líbilo asi natáčení, bylo to vtipný, bylo to veselý někdy. Program mi vzal asi 10 kg, mám pocit. Ty špatný stravovací návyky, co jsem měla. A vzal mi tu špatnou energii, takovou tu únavu. Asi tak, tohle mi vzal. Denně čteme na profilech namotivovaný, odhodlaný scénáře. Po novém roce chci zapnout kalhoty. Do léta chci být velký. Na dovolený se chci na sebe s hrdostí podívat do zrcadla. Ať už nám jde o zdravější tělo, zábavnější práci nebo lepší život, otázka stále zní. Jsou to jenom keci? Nebo to se svojí změnou myslíme opravdu vážně? Jsem mal počuš domů. Co já, mám bílou prdel? Ne vůbec. Ty krávo, podívej se na lítko a tak máš prdel třikrát tolik na druhou stranu. Nebudu vyndávat. Tak já ho vyndám.